Čtvrtá a závěrečná kapitola Mišnajot k traktatu Rosh Hashanah nás učí. Připadl-li Rosh Hashanah na šabat, troubilo se v chrámu, ale nikde jinde ne. Po zničení chrámu ustanovil rabbi Yochanan ben Zakkai troubení všude tam, kde funguje legitimní Beit Din. Rabbi Eliezer doplňuje. Rabbi Yochanan ben Zakkai to nemyslel všeobecně, ale pouze pro javné. Na což mu bylo namítnuto, javné je ale srovnatelné s každým dalším místem, kde funguje legitimní Beit Din. Ostatně v tomto ohledu byl Jerušalájem oproti javné mnohem nadřazenější, a to do té míry, že ve všech místech na dohled a na doslech od Jerušalájmu až do vzdálenosti, kterou je možno o šabatu ujít, bylo možno troubit kdekoliv, zatímco v javné, pouze a jenom na nádvoří Beit Din. A opět se stáváme svědky toho, jak se jeden detail, v podstatě 3:9, prohlubuje dalšími modelovými situacemi. Jestliže nemůže průchod branou zprostředkovat někdo, kdo k tomu nemá oprávnění, jakési duchovní nebo fyzické symbolické klíče, je průchod branou se špatnými břemeny, se špinavýma rukama rovněž nehodnotný. My si musíme uvědomit, že vlastně trubení na šofar není úkolem chazana nebo někoho pověřeného, ale že tu radostnou mitzvu toužili nějakým způsobem prožít a realizovat všichni, takže to byl opravdu veliké vytrubování. Ale na druhou stranu zadout na šofar není žádná maličkost, takže se předpokládalo a praxe přinesla to, že lidi, kteří chtěli zatroubit na šofar, docházeli za těmi, kdo je naučí, což by nebyl problém, kdyby nebyl šabat. Ale o šabatu je nutno respektovat šabatové limity. Jerušalájem, který byl z určitého důvodu, protože čteme Mitzion Tetze Torá od Var Adnaim Jerušalájem, čili ze Siona vyjde zákon, až přijde Mesiáš a slovo Hospodinova z Jerušalájmu, tak v jistém ohledu byl Jerušalájem celý město, včetně Medinot, tedy svého okolí, jak se doslechneme a dočteme za chvíli a jak nám to vysvětluje Raši, považován za Mikdaš, tedy svatyni. A tam to povoleno je. Kdežto javné ani ostatní lokality neměly tento statut a tudíž nebylo možno troubit kdekoliv jinde než právě v sídle Beit Dinu a tudíž nebylo možno chodit a porušovat šabatovou vzdálenost. Chodit a zraňovat princeznu šabat. 4:3. Původně se lulav brával po 7 dní jen do svatyně a v ostatních lokalitách pouze jeden den. Ale po zničení chrámu rabban Yochanan ben Zakkai ustanovil, že na památku zničeného chrámu se i v provinciích bude lulav používat celých 7 dní a naopak, že zákazu podléhá celý den původně vyhrazený pro obracení omerového snopku. Toto pochopitelně nejsou jaksi paragrafy týkající se svátku Rosh Hashanah. Lulav se týká teprve Sukkot, ty přijdou až o 15 dnů později. A obracení snopku se týká období o půl roku později, čili až dne 16. Nisan. Tento paragraf se jakoby inspiruje tím předchozím, tedy myšlenkou zničení chrámu a nadřazenosti svatosti jednotlivých míst v Eretz Yisrael. Proto se zmiňují Sukkot, proto se zmiňuje Pesach a počítání Omeru. Vše na památku chrámu. Možná ještě se vyplatí podotknout, že zákaz, o kterém se v souvislosti s dnem vyhrazeným pro obracení omerového snopku netýká obracení omeru a přinášení omeru dne 16. Nisan. Veškeré pokyny s chrámem spojené s jeho zničením nestratily svoji platnost, svoji validitu. Ale jelikož není kde je vykonávat, nejsou vykonávány. Úplně stejně jako kojící žena, která nemůže v pravý čas přednést ranní modlitbu, protože se stará o život, tak ji nepředkládá a není tedy pro ní tak obligatorní. Zákazu tedy nepodléhá předkládání omeru a obracení snopku, ale zákaz se vztahuje na požívání jídel z nové úrody, protože původně se smělo
a ti, kteří zdobí mitzvy, dokonce toužili naplnit tuto bránu tím, že dne 16. Nisan už pojedli z nových úrod, pokud si je opatřili. Ale pojíst z nových úrod, z nového zrna dne 16. Nisanu nelze dříve, než dojde k tomu napojení na nebesa, čili po předložení omeru, což nemohlo být dříve, než někdy v odpoledních hodinách, protože nová mouka se musela vymlátit, pomlít, důkladně přesít a pak už byla tedy jedlá. Ale kdo by jedl mouku, že? Tak se ještě chvilku peklo, tedy celý ten proces mohl trvat déle. A jelikož tradice nějakým způsobem v halachických ustanoveních povoluje jíst první úrody, nové úrody již 16. Nisanu, rabbi Jochanan ben Zakkaj se snaží naznačit, ale ne dřív, chcete-li si to na připomínku chrámu takto realizovat, až odpoledne, a i to je do jisté míry problematické. Tak ten, kdo chce skutečně poctit památku zničeného chrámu, tak ještě toho 16. nejí. Jakoby na znamení toho, že neví, kdy byl ten omer skutečně předložen. 4.4. Původně také platilo, že svědkové novoluní mohou přicházet podávat své svědectví v průběhu celého dne. Jednou se ale přihodilo, že se svědkové opozdili do hlubokého odpoledne, o kterém jsme hovořili před chvíli v souvislosti s omerem. Žádný z nich nepřišel. Čímž pak už se nestihlo během světlé části dne prohlásit nový měsíc za nov měsíc a tím pádem Levi jim nestihli přednést nebesům patřičný chvalospěv, učí Talmud. A na základě toho bylo ustanoveno přijímat svědky pouze do chvíle určené pro modlitbu Mincha, pokud pak svědkové přeci jen dorazili, ale až po Mincha a dále, byl za Mekudáš, za posvěcený, považován jak onen den, kdy už neměli přijít ti svědkové, a zároveň tak i ten den následující, protože když už přišli, tak je nikdo nesklame, vyslechne a spolu s nimi prožije ten pocit, že přinesli svědectví o novoluní. Po zničení chrámu, učí dál Talmud v tomhletom paragrafu, rozhodl rabbi Jochanan ben Zakkaj přijímat svědky novoluní znovu po celý den. A rabbi Jehošua ben Karcha dodává, rabbi Jochanan ben Zakkaj také ustanovil, že i kdyby byl Roš Beit Din, tedy předseda rabinského soudu, nepřítomen, to je někde na jiném místě, u jiného Beit Dinu, nebo cestoval kvůli nějaké micvě někam jinam, nemohou svědkové jít a svědčit právě před ním, před Roš Beit Din, ale jsou povinni dostavit se do sídla Beit Din. Následující paragrafy potom už jenom upravují liturgii. S tím se setkáváme v Talmudu velmi často a v Halaše, ale uvědomíme si, že to není samoučelné, protože teoreticky od okamžiku a aj viděl Bůh, všechno je dobré, čili někdy od závěru prvních kapitol Geneze, kdyby nebylo jiných důležitých záležitostí, které nás odvádějí, kdyby nebylo života toho fyzického, kdyby nebylo pěstování, výroby chleba a komponování symfonií, vědy a výzkumu, my bychom v podstatě měli spolu se sladkým požehnaným opravdu jenom říkat haleluja, je to dobré. Čili ta liturgie nejsou jenom prosby, ale také oslavy, což ostatně víme, a proto se těm jednotlivým vsuvkám, radostným chvalospěvům a žalmům v jiných příležitostech halacha tolik věnuje. 4.5. Jak byla uspořádána požehnání, vyslovili se benedikce Avot, Gvorot a Kdušát Hashem, to víte, že jsou to záležitosti z Amidy, že? Doplněné o Malchujot, ale ještě se netroubilo. Pak zaznělo posvěcení dne, Kdušat Hayom, troubení, Zichronot a opět troubení, Šofarot a další troubení. Poté se vyslovila požehnání Avodá, Hodaá a Birkát Kohaným. To je těsně před pečetí Šalom během veřejné liturgie. Birkát Kohaným, to je to klasické Jivarecha, Šembo Jišmerecha. Požehnejš tobě, Hospodina, ostříhej tebe. Toto pořadí přinejmenším dosvědčuje rabbi Jochanan ben Nuri. Rabbi Akiva mu ale namítl, jestliže se ale netroubí pomalchujot, proč by o nich byla ve výčtu zmínka? Předpokládejme tedy, že se vyslovili nejprve Avot, Kvorot a Kdušát Hashem,
doplněné o Malchujot a Kedushat Hayom, potom troubení Zichronot, další troubení Shofarot a třetí troubení. Potom Avoda, Hoda a Birkat Kohanim. 4.6. Z těch dodatečných, ozdobných, slavnostních, velebících pasážích Malchujot, Zichronot a Shofarot, jak si je můžete najít v Sidurech, nikdy nevyslovujeme méně než 10 veršů. To má svoji logiku. Proč je vyslovovat, kdybychom je chtěli krátit a neoslabovat? Ačkoliv rabbi Jochanan ben Nuria míní, že pokud vyslovíme z každého souboru benedikcí alespoň 3 verše, branou pokynu jsme prošli. Pro ty, kteří se zajímají o detaily, 3 jsou jakoby zahrnutím celé tóry, která se dělí na 3 části. Torá, nevidím, ach, tu vím. Čili minimálně 3 verše. Jeden z tóry, jeden z nevidím, jeden z chtuvím. Přičemž do chtuvím v jiných souvislostech patří vlastně celá tradiční literatura. Takže ten třetí verš by mohl být třeba z Talmudu, z Midrašu a tak dále. Ale to jen na okraj. Tedy přinejmenším 3 verše. Nikdy ale mezi tě nezařazujeme ty, které hovoří o trestu anebo o pohromách. Což opět podotýkám, platí obecně. Čteli se Tóra, studujeli se Tóra a někdo má opravdu velmi busy day a aby prošel tak trošičku, jenom poslušně, nikoliv s radostí, branou pokynu o studování a konání Tóry dnem i nocí, tak to může minimalizovat na jenom několik veršů, nikoliv na ten celodenní stanovený, předepsaný, vybraný úsek. Ale nikdy by neměl končit právě veršem, který není pozitivní. Popočíst ještě o kousek dál, než se zase narodí naděje. To je obraz, který je poměrně velmi zajímavý. A 4.6. končí tím, co jsem již naznačil. Začínáme pasážemi z Tóry, potom můžeme zmínit i pasáže z proroku. Rabbi Jose je ale toho názoru, že i kdybychom benedikce ukončili pasážemi z Tóry, branu jsme prošli. Čili, česky řečeno, ozdoby a dodatečné vsuvky do běžné liturgie jsou tady k oslavení. A když někdo plným srdcem použije jenom benedikce z Tóry, vůbec nic se nestalo, protože oslavil, ozdobil.